vaše věření. Tady. Všechno sedí, můžete. Dobrá, děkuju. Dobré. Máte hlavičku. Dobré. Dobrý den, jste facility manažer? Dobrý den, ano, to jsem já. Vy budete náš nový adept na výzkumníka, že ano? Je to tak, teď jsem přiletěl. Dobrá, já vás tady provedu, tak prosím, pojďte za mnou. Ano, samozřejmě. Tak, abych vám vysvětlil, momentálně se nacházíme v takzvané entrance zóně. V této zóně pracuje u nás asi nejvíce pracovníků, spíše kancelářských prací, ale za chvíli se sám budete moct přesvědčit, že jsou tu i sekuritáci, který nás chrání od potenciálních hrozeb, jako například od úniku personálu 3D, anebo od úniku jakýkoliv nebezpečných SCP subjektů, kterých se naštěstí nenachází tady moc. Za chvíli půjdeme do Heavy Containment zóny, kde se jich ale nachází o dost víc. Já jsem se potom rozhodl na poslední vyložení. Budu vás muset bohužel upozornit na zvýšenou bezpečnost. Radši se k ním nepřibližujte. Mohli byste hodně špatně dopadnout. Takže to je asi tak celý, co bych vám k tomu rád řekl. Tak, momentálně si můžete všimnout, že vcházíme do takzvané Heavy Containment zóny, ve které popravdě skladujeme ty hodně nebezpečné subjekty. Počkejte chvíli, prosím. Tak, a pojďte prosím vás za mnou. Tak, dobrý den. Tak, facilitator. Ano, vidí. Super. Jo, Můžete dál. Tak, prosím, pojďte za mnou. Tak. Než vám ukážu jedno velké překvapení, které jsem si pro vás nachystal, chcete se prozatím na něco zeptat? No, jako přijde mi, že tady máte jako asi přemnoženo jako těch sekuritáků. Ano, to máme z důvodu bezpečnosti, protože, jak už jsem zmiňoval, ty subjekty, co tady držíme, nejsou úplně přátelští a z toho důvodu musíme mít tu ochránku na nějaké prostě úrovni. Asi mě chápete. Ten se mi moc nevzdal. Dobrá, takže já si myslím, že bychom tady, ano, už jsme tady, takže prosím, pojďte za mnou. Dobrý den. Dobrý den, ukažte kartu. Ano. Děkuji. Tak, momentálně se nacházíme u subjektu SCP-106. Tady u nás si vysloužil přezdívku Larry. Nebudu vám zatím o něm nic moc říkat, protože to se dozvíte v následujících testech, kterých budete svědkem, jelikož jakožto junior se toho budete muset ještě hodně naučit a proto vás budeme posílat jako hodně takovýmto nebezpečným subjektům. Samozřejmě s kvalifikovanou ochrankou, protože nechceme přeci o vás přijít. Na to jste až moc cenný. Tak jo, prosím, pojďte za mnou. To bychom měli. Jako další věc, jakožto spíše další část naší exkurze, bude zmiňovaná Light Containment zóna, ve které se taky nachází nebezpečné subjekty, avšak stále méně nebezpečnější, než byly v Heavy Containment zóně. Ano, a všechno je v pořádku? Cítíte se v pořádku zatím? No, působí to tady na mě jako docela dost strašno. Ano, chápu vás. Prosím vás, ignorujte tady ten nápis. Technici to zapomněli. Jo, super, děkuju. Technici to ještě neudělali. Já vás poprosím, pojďte za mnou. Já se toho bojím trošku. Jo, to já někdy taky. Tak, momentálně se nacházíme v Light Containment zóně, kde též uskladňujeme některé SCP subjekty. Musím to nejdřív otevřít. Tak, prosím, pojďte za mnou. Jaký máte pocit?
tom. No je to tady bílý, je to černý, takže se mi to tady líbí víc jako tady. Máš ten Na mě to líp působí prostě, no. To tady bílý, no, je to pěkný Ano. tady. Jasně, chápu. Já měl asi úplně stejné pocity, když jsem sem nastupoval. Akorát, jak to říct, když já jsem nastupoval, tak facility manažer tady byl fakt na přezdržku, to bylo fakt hrozné. Aha. Tak, Proč to musím svítí to červený zapomenout. pidlo? Dobrý Prosím den. vás, toho si nevšímejte. Dobře. Tak, momentálně se nacházíme u subjektu SCP-173. My ho zařazujeme jakožto takzvaný Euclid, což znamená něco jako u nás jako takový střední stupeň nebezpečí. Vzhledem k tomu, že ano, dá se zadržet, ale ne vždycky tak lehko. Tudíž dávejte si opravdu velký pozor. A ještě větší pozor, protože zrovna tento subjekt, pokud není pozorován, může zaútočit. A obzvlášť bohatě stačí, abyste, jak to říct, na malou setinu přerušil oční kontakt, což se počítá i stejně jako, ano, jak jste mohl slyšet, právě subjekt zaútočil na jednoho z pracovníků personálu 3D. Jo, to jsem si taky četl něco. Ale jako... Ale ještě Takže- jako moc jsem o tom nezjistil, to je něco takového Ano. jako okrajové. jsem o tom Právě zjistil. personál 3D je určován na vlastně jakožto takový pokusný subjekt. Na které... Je to humánní. No, to je to normální, protože... No, tady vám to říct nemůžu, ale... Jsou to bývalí vězni. Aha. Jo, tak hádám ty zvuky asi nejsou dobrý. No, někomu to přijde nehumánní. No, jdeme pryč. Už jsme toho viděli dost. Jenom slyšeli, neviděli. Nože, je to Slave. Co uděláš, když se ten test posere? No, jak se ten test může jako posrat? To SCPčko by mohlo breachnout, něco by mohlo raid facilitu, jako nějaký ten chaos insurgency. Všeho možný by se mohlo stát. Jo, tak když bude jako třeba raidu, tak facilitu něčím, tak jako budeme muset bojovat. Dobrý den, dobrý. Zdrav, To, potřebujete? facility manažera hledám. Neviděli jste tady náhodou? Teď prošel, tam to jde. Opravdu? Ano, opravdu. Dobrá. Naschledanou. Divný to cítíte. Naschle. Ty nováčci, ty jsou fakt jako divný. O, dobrý, stůj na místě! Stoj ty čuráku! Do hajzlu! Hej, Čo sa kurva stalo? On umřel! Utíkej, on umřel! No kam zrátej koko... Tápí. Utíkej, musíme říct komandérovi. Dobrým pane, Dobrý, pánové. potrebujem vás hneď do GR18, dostal sa test na SCP-244. Sakra, tak jdeme. Rýchlo, beho. Igore, ty kreténe. Když to mrtvej... No, děďko nikoho nezajímá, ale proč? Proč je tady tam mrtvo? Tady ten čurák tu vázu zahodil, vyběhnul ven a oba dva zabili ze strany střepiny. Jediný experiment a i to si dokázal posrat. Víš co? Nálaž to zón manažerovi. Pak se stav do mě k kanceláři. Jinak se mu nemluv, protože ty všechno posraš. Dobrý. Prdele, kurva. No, jsem tady, co jsi chtěl. Můžeš mi vysvětlit, jak to, že při tom experimentu umřel člen našeho týmu, když si to měl celý na starosti jenom ty?
Protože gardi nemohli zastavit. Ne, protože to gardi, stejnéčko. já chci důvody. Ne, protože Důvod gardi. byl, protože ten strejdečko... Ne, žádný Dčko, já se ptám na tebe, ne nějaký Dčko, vole, on mi sem přijde, vole, a jo, protože Dčko, vole, Dčko nikoho nezajímá. Víš, jaký teďka budou problémy s tím? No kurva, nevím, že dostanu půlku papírování. Tebe sere papírování, vole. Tam zdechne člen našeho týmu, náš přítel, a ty mi tady sereš papírování. Seru ti tady papírování, přesně. Vypadni, okamžitě mi vypadni z kanceláře. For fuck's Ty sake. vole, mě z něj jebl. Kámo, já potřebuju kafe, ty vole. Dobrý den, pán do piče to koľko žeš, ty budeš obezný. Anyways, môžem ti ukradnúť cukrík? Nazdar Maroš. Jsem v celkem sračkách. Čo si kurva vyjedol zas? Nehovor mi, že zas nevieš Posral se test. Jakože posral, čo sa stalo? No tak možná Dčko zahodilo tu zasranou vázu, rozbil se půlka containment chamberu a gardi mě šli styčnout jako král místo toho, aby to zkoušeli nějak za Počkaj, kurva fake. čo si vyviedol kurva? Čo sa kurva stalo? Dčko zahodilo vázu. Domrdal se půlka containment chamberu. Vtipkuješ však. Zeptej se facility má, že jestli vtipkuju kurva. Čurák mě seřel jako kráva. Píče. Ma neser, že si to fakt dojebal. Vieš, Jsem to dojebal. Vieš, koľko sme toto investovali? Do toho containment chamberu. Mňa zabije vyšší personál. Ty... Dúfam, že si sa podpísal aspoň ty na to. Teraz stačí... Tak co je na ně kurva zbývalo? Do piče.